Takže jsme tu zase, Superstar druhá část. Do Superstar nám přišel nový soutěžící. Tak ať se nám tady ukáže, prosím přijď na plátno. Ahoj, jmenuji se Peggy, jsem taková šedivá a mohla jsem být Peggy, ale chtěla mi, aby se jmenovala Peggy, takže se jmenuji Peggy. A mám takové mašličku teda a miluju Superstar. Každý den se na ní koukám. Takže naschledanou. Tak, to byla Peggy. A teďka se nám ukáže zase Porota, ale to půjdeme už k ní. Takže Porota. No tak já jsem jmenuji Olivie, už je znáte a... No, ahoj. Aha, já jsem Muki! Ahoj, já, jak jsme včera říkali to jméno, tak se nemenuji, jmenuji se Carmelie. Jmenujte, ahoj. Takže, to byla Porota a teďka na pódium bude Ogi a bude zpívat Alexandra Stan, Mr. Saxoby, takže už teďka jde na pódium Ogi a jeho Alexandra Stan. Okay. No, takže myslím, že jsem to byla lepší než předtím a posledně mi hlasy, prosím, děkuju. Ano, tak to byl náš Ogi, neboli Okáček a teďkom přijde soutěžící. A teď přijde soutěžící Engine. Ahoj, takže teďka budu zpívat Alexandra Stan, Mr. Saxoby. You make me live, you make me down, nice way, make me move like a freak. Mr. Saxoby, make me live, bring me up, make me down, dance with, make me move like a freak. Mr. Saxoby, make me live, bring me up, bring me down, dance with, make me move like a freak. Mr. Saxoby, make me live, bring me up, bring me down, dance with, make me move like a freak. Mr. Saxoby, oh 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 yeah, undara, undara. Oh, yeah. Oh, jsou vás soutěžící, okamžitě přiběž. A on byl nás soutěžící, co se ti stalo, volejte záchranku, volejte záchranku. Dělej to!
Super. No, takže Angie nám odvezli do nemocnice, sekla sebou noho, víš, mé ucho. No, takže teď nastupuje na pódium Peggy. Takže Peggy! Ano, byla úžasná, nejlepší, asi to jsme tady měli. Jo, a tak mě to popis. Ano, vidíte, mám oční stíny. Mně se tady ty moc líbí, koupila jsem si za stopku v drogérii teta. A chtěla bych vám říct, že abyste mi posílali hlasy a porota, ať mě pořád nekomentuje. Tak ahoj. Ano, dobře. A takže teď jde porota říkat, co se stalo. Takže soutěžící nastupte si sem. Ano? Takže první bude Okáček. Okáčku, mě se... No, prostě řeknu ti takhle. Byl jsi super. 8 bodů. Ale jo, dobré. 7 bodů. Ale jo, ušlo to. 3 body. Děkuju. Mně se Peggy líbila, hodně se mi líbila. Řekl bych to tak na 10 bodů. Taky 10 bodů. 10 bodů. Byla super. Ano. Takže, Okáček dostal pouhých 18 bodů a Peggy dostala 30 bodů. To je nářez, to je nejvyšší počet soutěží. Můžeme uříct, že vlastně teďka vyhrála, takže sláva! Už ji nikdo nedožene, prostě není šance. A i když odpadla nám soutěžící Angie, bohužel selhala, je v nemocnici a po reklamě se dozvíte, jak na tom je. Takže reklama. Aha, já jsem Barbie. Jsem Barbie na obalu, album, do nálepek. Do mě můžete lepit samolepky, nálepky, cokoliv. Dovnitř samozřejmě. A teďka vám ukážeme nějaké samolepky, které můžete do mě lepit. Je růže. A tak dále, koupíte si mě za pouhých 40 korun. To se vyplatí z drogerie teta. Tak, byla pouze jenom jedna reklama, kvůli tomu,
abychom stihli udělat party pro naší soutěžící a hlavně a nejdřív musíme taky zjistit stav Angie. Naše druhá kamera se vydala do nemocnice, my tady máme televizi, takže uvidíme, co se děje v nemocnici, takže teďka se přesouváme do nemocnice. Tak, to je ta televize a zapínáme. Takže dobrý den, tady máte Angie a její stav už je lepší trošku, postav se. A něco pověd. No, tak já si myslím, že už je mi líp a... A máme pro Peggy překvapení, ale ona ještě o tom neví. No ale já budu muset být ještě v nemocnici, zítra se už vrátím domů. Takže překvapení pro Peggy jsem připravila já. Takže zítra se ukážu. Takže mějte se hezky. Ahoj, ahoj. Tak, jsme zpátky ve studiu a už se chystá překvapení pro Peggy. Tam máme Peggy. Tady Peggy. Co máte pro mě za překvapení? Já jsem vyhrála nebo prohrála? Vyhrála si, Peggy. Cože? Dobrý, Peggy. Ano. Tak se postav a budeme překvapení.